smart grid nebo inteligentní síť je jedním z hlavních předpokladů pro to, aby mohlo docházet k dalším úsporám, dalším optimalizacím. Vznikají nové termíny, jako je třeba prosumer, to znamená na jednu stranu je to výrobce, producer, z druhé strany je to spotřebitel, consumer. A proto, aby v podstatě mohlo docházet k tomu, že chvilku někdo spotřebovává, chvilku vyrábí, ta síť na to musí být připravená. Není to jenom o její kapacitě, ale je to i o komunikaci, je to i o zvládnutí vlastně tohoto celého procesu. Protože původně ta síť byla postavená od výroby, transmise ke spotřebě a dneska samozřejmě k těm tokům může docházet i v opačném pořadí. Prosumer právě má možnost zapojit svoje malé zdroje, ať je to fotovoltaika, ať jsou to různé třeba větrné elektrárny, může to být různá jiné zdroje obnovitelné energie, jako jsou teplná čerpadla a podobně. To znamená, ty se jsou schopné zapojit zpětně do sítě, dávat energii. Slovensko má další velkou výhodu, že dosáhlo v minulosti velkých úspor. V porovnání třeba s Evropskou unií, s EU28, doopravdy ten trend je klesající. To znamená, to si myslím, že je velká výhoda. Ono k tomu došlo z mého pohledu tím, že na Slovensku v porovnání s Evropskou unií je větší spotřeba v oblasti průmyslu. Jo, ve zbytku Evropy je to trošku jinak rozložený, to znamená, docházelo, řekněme, k omezování nebo ke změně průmyslu na méně energeticky náročný a z toho pohledu vlastně došlo k těm úsporám. Co si myslím, že ty další kroky budou už možná složitější, protože samozřejmě takový ty quick wins, takový ty první výsledky, ty byly relativně jednodušší, i když ne úplně jednoduchý, a znova gratuluju Slovensku k tomu, co dosáhlo, ale je otázkou, kam ten směr, kam ten vývoj půjde dál, protože jedna věc je Slovensko samotné, já si myslím, že existuje tady zájem o zavedení smart gridu. Otázka je, jestli je ten smart grid projmenovaný jenom v měření na vstupu, anebo v celé své šíři. Protože pro mě smart grid není jenom měření na vstupu, nejenom inteligentní elektroměr. Smart grid je součástí toho, že například uživatel se může rozhodnout, jakou energii a kdy spotřebovává. Jestli dražší nebo levnější. Jestli má tu informaci online, jestli je schopný se správně rozhodnout a jestli je schopný se zapojit právě do toho celého procesu. Protože jeden z velkých nároků energetiky jsou takzvané špičky, peaks, a z tohle z toho pohledu v podstatě je možný omezit spotřebu tím, že se lépe rozloží v čase. A to je, řekněme, jedna třeba právě z výhod té inteligentní sítě. A pak je to ještě otázka, jak jsem říkal, nejenom Slovensko samotné, ale v evropském kontextu. Co teď probíhá, jsou určité návrhy to, že země budou muset rezervovat třeba 10% kapacity na to, když ve vedlejší zemi vypadne energie, aby byly schopny zásobovat ty nejnutnější zdroje a podobně. To jsou, řekněme, různé návrhy z Evropské unie, která by chtěla víc integrovat. Co já si myslím, že ten smart grid by měl být právě nástrojem pro větší integraci mezi více státy. Pak to bude fungovat.